Krásné sobotní ráno, vážení přátelé, a představte si, že se mi chtělo říct krásný svobodný signál. Už jsem úplně zblblej taky. Přeju vám všem krásné ráno a ať máte dobrý start do nového dne. A doufám, že se spousta z vás ještě válí v posteli. Jak říká můj syn, doufám, že se pelešíte. A jdeme na zprávy. Takže Česká národní banka zhoršila odhad letošního schodku veřejných financí. Chtělo by se mi zvolat, neříkal jsem to. Dokonce odhadují, že to bude 4,5% z celkového hrubého domácího produktu, takzvané HDP. Přitom ještě loni na podzim říkala, že to bude 3,8%. A já tady říkám, že to bude minimálně 350, ale spíše 400 miliard korun. To znamená, že za 2 roky tato vláda rozpočtové odpovědnosti vysekne největší sekeru v historii Československa, České republiky, historii vůbec samostatných států, které známe. Já se to musím smát, protože na to totiž navazuje další zpráva, a to je o stavu České národní banky jako takové. A v očích investorů, okolních států a případně nějakých bilaterálních dohod obchodních ztrácí kredit. A to je daleko horší než nějaká čísla, protože jakmile vám někdo nevěří, protože jste nepředvídatelný, co se týče dalších kroků. A v tomto případě to bylo to, že nezvedli úrokovou sazbu, což by teď bylo žádoucí, tak v podstatě ohrožují ekonomiku celkovou a pohled na korunu. A ještě těmi signály, které naučil Petr Fiala, kdy oni řeknou, no my stejně budeme intervenovat ve prospěch koruny. Pro co chtějí intervenovat u země, která je z 80% závislá na exportu? Teď to úplně rozdrtí ty exportéry. Konkurenceschopnost už teď je velmi špatná, takže to vůbec nevidím dobře. A ukazují to další a další čísla, protože o tom je i další zpráva. Bydlení v České republice rekordně zdražilo a nejrychleji v celé Unii. Bydlení v České republice je stále dražší. V první polovině minulého roku zdražily náklady na bydlení na své historické maximum. K tomu se přidávají také vysoké ceny nemovitostí. Tempo jejich růstu patří k absolutně nejvyšším a nejrychleji rostoucím v Evropě. Přitom k tomu nerostou platy, jo. Takže to samozřejmě bude obrovský problém. Tohle mě pobavilo a vás to pobaví určitě taky. Studenti pražského soukromého gymnázia sepsali petici proti novému řediteli. Ředitelem není nikdo jiný než Gazdík. Ano, ten Gazdík ze Stanu. Vadí jim hromadění funkcí. Tak to je nádherný. A to je přesně, to je, víte co, a já mu to přeju. To je totiž přesně ta zbraň, jak se tady tváří, ještě takový ksicht tady hází. Jo, pěkně. A já mu to přeju, a to z jednoho prostého důvodu. To je totiž jejich medicína. Celou dobu tady štvou proti Ševčíkovi, Drulákovi a dalším jiným schopným, nikoli všeho schopným, učitelům, docentům, profesorům. No tak ať si ochutnají vlastní medicínu, Lemplové. Tak, tohle je taková spíš pro Pražany. Je teda to věc, která mě osobně dost zarazila. Protože jestli se mi něco líbilo a patřilo to ke koloritu Václavského náměstí, tak to byly ty příjemný, jako dát si prostě toho buřta ve 2, ve 3 ráno. A musím říct, že v minulosti, hlavně když jsem tam studoval, tak jsem toho poměrně jako často využíval, těchto těch věcí. A teď to udělali tak, že v pasáži Světozor pronajali cizincům, jako aby to nahradilo ty stánky s tou klobásou a podobně. A Pražané to označují jako pochybnou prodejnu a nulové šance na uživení. Pasáž Světozor jsme prošli, abychom získali další informace. Ve vietnamské večerce a v bistru jsme se toho ale příliš nedozvěděli. Ani v ovocném Světozoru si žádná zaměstnankyně stánku nevšímala. Úspěšní jsme byli až v obchodě s dámskou módou bezprostřední zdálnosti stánku. Slova prodavaček se dost podobala tomu, co nám sdělila ostraha pasáže. Moc nevím, jak otevírají, je to takové různé, nemají pořádně otevírací dobu, ani na internetu nic nenajdete.
ale myslím, že už dřív kolem 11. ale teď už je to jenom odpoledne, dělají tady Ukrajinky, těm se očividně nechce pracovat. Cituji, jo. Když si otevírají, jak se jim zlíbí. Praha in, jo, takže není to žádný jako smyšlený. A také to tady teďkom bude vypadat, přátelé. To jsme si ale sami rozhodli. Ropovod Adria by zásobování České republiky nemusel zvládnout, varuje Slovnat. Ano, je to tak, je to ropovod vedoucí z Chorvatska přes Slovensko. A jde totiž o to, že od 5. budou platit sankce a strop na ropu a ropné produkty. A už teď je jasný, že s tím bude obrovský problém. A že to v podstatě Unie nemá vůbec domyšlené. Přece dáte Švédsko, pokud se nemýlím. A vymýšlí tam různou taktiku. Nevím, jak to chtějí udělat, protože saturace plynem, ta ještě je, dejme tomu, možná. Protože jsme zásobováni z terminálů z Nizozemska, to znamená takzvaným LNG, které se plaví po moři. Jo. Takže to jsme jako schopni nějakým způsobem jako nahradit. Jo. Ale a ještě navíc teda bereme z Norska daleko větší dávky. Na Rusku bereme jenom pár procent teď. Ale vidíme, že to je za cenu neuvěřitelných ústupků, šetření, poškozování průmyslu, výroby, nedostatek komodit. Je to příšerně drahé, křiví to trh a další jiný faktory. Ukrajinské ministerstvo verbuje dobrovolníky do takzvaných útočných brigád. Těch útočných brigád má vzniknout 8. A jsem na to moc zvědavý, jak to bude fungovat. Zeman se neozýval, tak mu Pavel zavolal. Schůzka bude v Lánech. 13. No. Mura. No to je jasný, ne? Tak jako, proč by měl volat jako prezident? To vůbec jako nechápu. Samozřejmě, že musí volat tým nově zvoleného prezidenta. To na tom není nic jako zvláštního. Zástupci, a tady o tom je přesně článek v Hospodářských novinách, jo. Zástupci vlád členských zemí Evropské unie se v pátek dohodli na cenových stropech na ropné produkty z Ruské federace. Informovalo o tom švédské předsednictví Evropské unie. U nafty bude podle diplomatů cenový strop činit $100 za barel a u topných olejů $45 za barel, uvedla agentura Reuters. A bavíme se o tom, co jde v trubkách. Jo. Tak vemte si tu logiku, jo. Samotný trh v podstatě rozhodl o tom, že to, co Rusové vyvážejí po moři a vyvážejí to směrem na východ, tam to dostane ty demokratický razítka a oklikou to jde sem zpátky do Evropy. Já si nedělám vůbec žádnou iluzi tady o tom, jo. Přes Čínu, hlavně přes Čínu a Jižní Koreu například. Tak to stojí $50, jo, do $50 za barel. To je nejnižší v historii. Dobře, to je třeba 54, jo, ale to nehraje roli. Brent, který bereme my, jako v uvozovkách, ten demokratický, je $82-84. Ano, to je ten, který taky byl na $120-130 za barel. Tak si vemte, jak je to schizofrení a padlí na hlavu, když Spojený státy americký donutili, oni nemuseli nutit, oni byli šťastní, ale po 4 letech embarga na Venezuelu, tam začali těžit těžorské společnosti ze Spojených států amerických. A za velmi levné peníze si otuď saturují výpadky, které mají ve státech, které byly způsobené těžbou ropy v Mexickém zálivu. No to je úplně padlý na šišku. Jako tohle to nemá prostě normální logické vysvětlení. Takže tak. No. A jinak doktor Michl je skutečně označován jako nejhorší guvernér v dějinách České národní banky. Právě pro tu ztrátu důvěry a kredibility České národní banky. No přátelé, mohlo by to být taky veselější, že jo? Mohlo. Mějte krásný den, ať se vám všem daří. Já se taky těším, na co týden dál. Buď to bude dneska ještě, anebo ho připravím v neděli. Já myslím, že to bude velmi výživné a zase to je žádoucí dělat tyhle ty pořady. A moc vám všem děkuji za zprávy, SMSky a tak dále. Musím říct, že teď dostávám SMSky takhle brzo ráno. Je to úplně jako neuvěřitelný. Takže vám přeju, abyste měli krásný a úspěšný den, aby se vám všem dařilo a brzy zase na viděnou, vážení přátelé.